nevím, proč mě pořád natáčíš, ale už to nebudu opakovat! Ahoj, tímhle videem jsme ti chtěli představit telefon Zenfone Live, který má kromě jiných funkcí i funkci zkrášlování, ze kterých jsme si udělali srandu, takže to bude s nadsázkou. A Zenfone Live může být i tvým partiákem nejen na streamování, ale i do školy. A my tu máme pro tebe super akci s tou 500 korun. Tak klikni na link v popisku, vyber si barvu telefonu, zadej kód SOZA a je tvůj. Jo a akce platí do konce září.